Zdravím lidi, tady Hornet.cz a vítá vás u dalšího dílu Tanku Online, ovšem ne na tancích online. Nejdřív vám řeknu, že žádné otevírání kontejnerů se nestane a ani nemůže. Včera při dělání misí, vzhledem k tomu, že jsem se ke kompu dostal až v 8 hodin, tak za půl hodiny mi se stala nějaká chyba, kterou měl ovšem víc na světě hráčů a asi tak. Co je znamená, že jsem nemohl hrát tanky a nemohl získat žádný kontejnery, což znamená, že buď to příští úterý, anebo na tanky seru. Ano. I když je větší šance spíš to úterý. Každopádně jsme na test serveru. Jak ta chyba se týkala vlastně všeho, i test serveru a podobně. A to, co jsem dneska na test serveru našel, mě celkem zaujalo. Jak vidíte, je tady jiná podoba alternací, což asi vidíte sami. Ovšem, to není furt nic zvláštního. To není furt nic zvláštního není ani tady. Sakra. No, nic. Co je, kurva, toto? Drony? K čemu to je? Engineer, Defender, Paratrooper, Resuier. Vím, že asi blbě vyslovuju, nevadí. Booster, Mechanic, Supplier, Stormtrooper, Camper, Explosive, Sapper, Driver. Nevím, co to je. Nevím vůbec, co to je. Vůbec nevím, tady k tomu nejsou ani žádný popisky na test serveru a celkem mě zaujalo, co to sakra je. Ano, nebo spíš se divím. Dva jsem si koupil, že by mi to něco dělalo, ani jsem si nevšiml teda. Dále na test serveru je toto, cože? Protekce. Ano, protekce. Spektrum MA. Ochrana už 25 v takhle malým levelu? No, zajímavý. Spektrum MA, nevím vůbec, co to tady dělá. Každopádně, divím se. Ochrana 25% Spektrum MA. Já myslím, že to patří k těm speciálním ochranám, který myslím dostávají větší levely. Já se za chvilku koukám. OK, takže Spektrum MAčko mají v dnešní době vlastníci barvy Champion, ano. Tak, i když nevím, co to dělá na test serveru, a pokud se kouknem, tak tady jsou ochrany akorát proti tomuhle. Což není moc. Dále jste si asi všimli tohodle. Ano. Nevím taky, co to je, je to nový. Je to teprve od dneška daný a nejsou tady žádný ochrany, které jsou trojkový a víc. Vůbec nechápu nic. Tady, jak vidíte, už tak nějak na tomhle test serveru je upgradenutý obrázek, proti čemu to je. Ano. Co se týče barev, tak to se nic nezměnilo. Doslova nic. Tady taky ne. Počkat. Ne, že by to tady fungovalo. Ne, nefunguje dobře. Dále přijmuli do hry, jak asi víte, nějaké bujerské kity. Což taky zapadá i k těm starým kitům, který jako bulldozer. Ale jsou i bujerský kity, který do dneška nebyly přístupný, což je, a dneska se prodává právě Seek
Siegfried. Což je vlastně bujerský svým způsobem takovej. Já o žádnej z těch nemám, protože ty bujerský byly vlastně absolutně na hovno. Takže, co je tady dál? No, tady jak vidíte nic. Co jsou drony, opravdu nevím, možná, že se k tomu můžete tak nějak vyjádřit. Každopádně vím, že něco podobného měli nebo mají na Tancích X. Nic o tom nevím, mělo to tam možná být, nebo nevím, jestli to vůbec zavedli, ale asi tak. Teď se koukneme do bitvy, co se změnilo, co se tak nějak možná změní, protože jde jenom o test. Tak tady vidíte v levém dolním rohu, sakra, v levém dolním rohu vidíte hvězdu. Ano, tanky už teda minimálně na test serveru uši dali takhle. Dále z nějakého důvodu to souvisí asi s test serverem. To nefungují supplies vůbec teda. Co vím teda. To znamená, že ať si vezmu cokoliv, tak je mi to na hovno, takže tohle je asi. Prosím, prosím, cože? Nezrovna ke mně. What the fuck? Měli na sobě mít tu ochranu, ale očividně nemáme nic. Okay. Tohle jsem nepochopil. Tohle jsem to nepochopil. Nevadí. Nevadí. Takže. Na tomhle test serveru je nějakých 200 lidí. Prostě to vypadá, jako by tady byli tak 3 z bídu. Dobře, zabil jsem dva lidi, paráda, takže. Vlastně já tady nejsem kvůli killing. No a vidíte, to nemá žádný účinek, ty. Jsou zajímavý test servery, teda. Takový nedopracovaný, jako vím, že je ještě otevřená jednička. Je jasný, že pokud se koukáte na tohle video minimálně den poté, tak to, co vám říkám, už nemusí být pravda. Takže tohle video berte s nadsázkou. Protože stejně nemusí být už ani aktuální. Takže se jdem leave battle. Ok, 45. Ok, no comment. Takže tohle video je taková spíš rozmluva a ukázka. Já vůbec nevím, co tohle to má znamenat. Absolutně nevím, co. Dále si tady všimněte, že rezistence vypadá jinak úplně. Což jsem tak nějak nepochopil. Vůbec. Prostě test server v aktuální době vypadá tak, jak vypadá. Je poměrně záhadné, co se tady děje. Asi tak, já bych viděl, že tohle video ukončíme. Nevím ani, kdy vyjde. Buď to vyjde ve středu, ovšem může být klidně ve čtvrtek, v pátek, možná v sobotu, dokonce neděli. Nebo v pondělí, protože tohle video pro mě nemá žádnou důležitost příliš velkou. To znamená, že pokud to vydám někdy příští dny, tak už ani nemusí být aktuální. Takže viděl bych to, že skončíme s tímhle videem. Něco jsem vám prostě ukázal. Jestli to pro vás mělo nějakou hodnotu, posuďte sami. Každopádně jde minimálně o něco neobvyklého, co na tancích zatím není, a asi tak. Já tedy prozatím budu končit, ukončím toto video a mějte se uvidíme se u dalšího videa. Ciao!